Dobrý, už to jede. Čest tak pes, zdravím vás na dnešní přednášce, tady to předám kolegovi za rohy. A je to. Učím na Moltálu skupinu studentů střední školy, tak jsem si řekl, že udělám malý seminář o vybavení. Takže při lyžování je nejdůležitější co? Jak v tom stojíte, a to znamená boty. Takže prosím vás, věnujte, jestli vás lyžování zajímá, tak věnujte pečlivou pozornost výběru bot. Jo? Každý výrobce má trošku jiný tvar té botičky vnitřní, některý jsou širší na nád, některý užší a u těch nejběžnějších modelů mívají většinou 2, 3, někdy i 4 různé šířky, nějakých 92, 4, 6, 8, 100 mm, 102, 104, 106. Záleží, jaký který model. Jo? Vyrábějí se přeskáče i s uvolnitelnou patou, aby se v nich líp chodilo. A potom už máte různý řady skialpových přeskáčů s volným kotníkem a tak dále. Jsou odlehčený, ale zase nejsou tak pevný a tak dále. Ten výběr těch bot může trvat třeba i 4-5 hodin. Jo? Já jsem na to čekal spoustu let, jezdil jsem ve větších přeskáčích, který jsem jezdil třeba po Švárově. Nechtělo se mi to řešit hlavně. Jo? Věděl jsem, že prostě mi to zabere celý odpoledne. A pak mě kámoš přesvědčil, protože měl na starosti prodejnu Rossignolu, tak jsem prostě tam přišel a ještě navíc tam je vynikající bootfitter. Bootfitting je upravování bot, nejenom té vnitřní botičky, samozřejmě vložky pod chodidlo, ale i třeba vybrůšujou ten plast, když má někdo tvar nohy takovej, že mu tam vyloženě něco vadí, tak dokážou i vybrousit ten plast. A ten pan Petr Purda to dělá i pro reprezentaci, prostě pro hokejisty, pro sjezdaře, český olympioniky a tak, jo. Takže je to fakt jako velký frajer. No tak jsem prostě sebral odvahu a šel jsem na to a půl dne jsem si vybíral boty a jsem za to rád. Můžeš přestat schodit sem a tam a pomoci? Děkuju. Takže boty. Teďka, zima. Když je někomu chladno, pomáhají vlněný vložky do bot. Za 80, nevím, třeba dneska 100 korun koupíte vložku rovnou měkkou s těma chuchvalcema vlny v Kauflandu. To je taková jako základní pomoc. Potom se prodávají vložky, které mají hliníkovou vrstvu, takže ta víc izoluje ten chlad od té podrážky, se kterou chodíte po tom studeném sněhu a ledu. A pak se dají koupit, nevím, jestli to dělají ještě jiné firmy, ale Sidas dělá různé vložky specializované právě, tvarované v různých profilech, nízký, střední, vysoký, a pak i tvarovatelné vložky. Ta stojí asi 12 stovek a já můžu říct, že když je jenom mírně pod nulou, tak mi je úplně vedro na tu nohu. Jo? Je to super. Takže ta vlna hrozně pomáhá. Samozřejmě vlněné ponožky, které mají podíl třeba aspoň 80 nebo 60% vlny. Firmy jako Rossignol, Head a tak dále vyrábějí přímo jako lyžařský podkolenky, které vám tu nohu zpevnějí a vypodloží v těch příslušných místech, kde to je vhodné. Ta péče o nohy se vyplatí, ty přeskáče je dobrý hnedka, když přijdete, dát do nich vysoušeč. Ten jsem zapomněl na pokoji, kurník šuplík. Je to taková hruška a s tím vedou takový 2 trubky. Vyrábí to Thermik a ještě jedna firma na L. A Thermik se přímo dováží do České republiky, takže třeba v obchodu Lyže se to dá normálně koupit. A dokonce to má i ultrafialovou diodu, takže ten vzduch, který tam proudí, je i s trochou ozónu a dezinfikuje tu botu. Je to bezvadná věc. Samozřejmě ideální, když to nemáte, tak je dát ty přeskáče na topení. Oni se prohřejou a celkově se vysušejí. Jo? To je super. No, potom je fajn mít skluznici připravenou. Vy máte půjčený lyže, anebo máte svoje vlastní, jste si přivezli? Půjčený. Jo? Z půjčovny vám většinou dají namazaný lyže. A když máte svoje vlastní lyže, ne, jestli z Pavla se stane, že ne, jo. Hergo. Hele, já jsem na to zrovna trošku lempl, ale vždycky na začátku a na konci sezóny si je namažu běžným parafínem. A teď se může stát, že vy přijdete na hory a můžete zavřít, prosím. Děkuju.
že přijedete na hory a změní se sníh, vlhkost, něco. A nebo vy jste připravený, tohle je spíš jako pro instruktory. Je prostě dobrý sebou mít kousek parafínu, já se vemu bundu a tím povytáhám z kapes ty různé věci, které mám přichystané. Takže dobrá rada pro instruktory a pro lidi, kterým třeba záleží na tom, aby, kdyby jim to začalo lepit, aby si to natáhli. Do nějakého igelitového pytlíku je dobrý dát si takhle obdélníček, já to mám ve 2 pytlíkách, obdélníček parafínu a to vám může zachránit den, jo? Nebo kámošovi. Prostě vydáte to, namažete to, i v tom mraze prostě a poradíte si. Je to šikovná věc, nezabere to moc místa. Je to jako stěžení hlavně pro Instry, protože když máte, vydržíš chviličku? Jo, myšlenku. Když máte prostě 15-kilový děcko a učíte ho na nějakým mírným svahu, tak ono jak je lehoučký, když se mu přilepí takovýhle bagro sněhu na lyže, tak se ani nehne a máte po výuce prostě. Jo? No. To je docela taková jako blbá otázka, takže ten parafín prostě to dělá jako víc kluský, tu lyži, nebo jako hele, jak to má? On tím skluzem na sněhu taje trošičku a odtává, takže on se časem jako ohobluje a ta skluznice je zase suchá. A nějakou fyzickou reakcí, není to asi nic složitýho, dochází k tomu, že to víc klouže na tom sněhu. Jo, dobře. Ten parafín je obyčejný a je to vlastně základ a potom, když se o to někdo zajímá, tak je to jako strašná věda. A úplně ještě jiná liga jsou běžkařský vosky, které jsou do plus 15, do plus 5, do minus 20. Jo, aby to těm běžkařům neklouzalo. Ale výrazně se prosadily v posledních letech ty tulení pásy, které se používaly původně na ski alp. Nejdřív zkoušeli dělat na skluznice těch běžek takový šupinky, aby se to jako zaseklo, aby to nepodkluzovalo zpátky. No a dneska už se na ně lepí tulení pás. A ten, když se vojezdí za 2 roky, tak se strhne a nalepí se tam nový. To máš vlastně chloupky v jednom směru, nepoužívají se už jako z přírodních tuleňů, ale je to umělina. A ty chloupky vlastně, takhle máš špičku, takže ty chloupky směřují dozadu a dopředu to klouže a dozadu se to zasekne. No a na ty sjezdové lyže, jako to je pak taky věda, už jsou různý jako vosky s teflonem a bůh ví s čím, ještě jako s fluorem a tak, aby to fakt jelo. No, jezdci jako tady Gabča to asi poznají, ale pro takový jako šudlali, jako jsem já, prostě si myslím, že to je taková jako vyšší dívčí, prostě se o to zajímat. Tak jo, takže jsme probrali boty a lyže, to je takový základ, a pak na co je ještě člověku zima, ruce, že jo. Takže dobrá rada na zlato, rukavice s gumičkou. Když se vám líbí rukavice a nemají gumičku, tak za 15 korun galanterii koupíte gumičku a řeknete mámě, babičce, anebo sami si to tam prostě přišijete. Je to za chviličku hotový. Je to super, protože na vleku, na lanovce, tak v Čechách ještě, když vám to spadne z pomy, tak se tam dostanete. A když vám to spadne někde v Alpách mezi skály, tak máte po rukavici. Jo? A je to škoda. Takže vy máte rukavici, jakhle ji sundáte a visí vám to tady na tom. Jo? Super věc. Já používám rukavice Relax, to je česká firma a já jako novinář jsem vždycky snažil i podporovat české firmy, co se tady vyrábí, anebo aspoň vyvíjí, i když to vyrábí v Číně. A k těmhle rukavicím můžu říct, že na nich je napsaný waterproof a jsou opravdu waterproof. A poznáte to i tak, protože já už jsem je samozřejmě, jak je používám na denní bázi, celou zimu roztrhal. Myslím, že tady na malíčku z toho čouhá, tady u palce, z toho čouhá igelit. Nějaký plast, prostě měkký. Takže opravdu ty rukavice v dešti nepromokly. Můžete se pak na ty věci všechny podívat krátce, jestli chcete. Víte, proč je tmavší jedna, ta barva? Protože jsem jí zapomněl na kamnech a připekla se. Pokud vám nestačí běžný rukavice, tak Fígl je chytrý sebou vozit tyhle za 30 korun měkký vlněný rukavičky. A z několika důvodů. Když ztratíte velkou rukavici, tak než si pro ní dojedete, tak si dáte aspoň malou rukavici a nepromrzne vám úplně ruka. Druhá věc, samozřejmě některý rodiče vyšlou děti bez rukavic, takže do téhle rukavice se jakž takž vejde i malý dítě, super, anebo si ji můžete vzít a s tou rukavicí vlízt do větší rukavice. Takže máte 2 vrstvy. Super a za 30 korun
úplnej to. Další krok je, pokud mi to nestačí, tak zase jsme u té vlny. Tyhle rukavice jsem našel u táty ve skříni, protože on je Ironman a i minus 15 jezdí v těch tenkých vlněných. Tak jsem mu řekl, hele, nemohl bych si je půjčit, tak jestli ti to nevadí, a on jasně, já je vůbec nepoužívám. Do minus 5 mi hoří ruka. Fakt, je v nich teplíčko a ještě se do nich vejdu s těma tenkýma vlněnejma. Šáhněte si na ně, promazat je dobrý Renapurem, to je taky věc, kterou doporučuji, je to věc na údržbu kožených věcí jako bundy, rukavice a tak. Myslím, že původně to vymysleli hlavně pro motorkáře. A já se tím, že to obsahuje včelí vosk, tak se vám přiznám k tomu, že když mi popraská pusa, tak si namažu tím i pusu a díky tomu včelímu vosku je za chvilku jako vyhojená ta kůže i na těle. Ale primárně to neprodává jako nějakou zdravotní věc, jako nějaký jelení lůj, ale je to super. Město Renapur, myslím, že mají i webovky. Tak na tu rukavice pak taky můžete podívat, myslím, že to jsou nějaký zaněry švýcarský, takže nevím, kdy to táta sehnal, ale typu, že dneska by stály třeba 15 000 nebo nějaký takovýhle nesmysl. A je fakt, že v poslední době se od těch přírodních materiálů dost ustupuje a je to myslím proto, že jsou drahý. Jo. Proto se nahrazují jako umělejma, různýma dutejma vláknama, jako super, rychle to uschne, všechno to funguje, ale co se týče třeba zrovna té vlny, tak tu prostě ničím nenahradíte, protože ona hřeje, i když je vlhká, nebo mokrá. Něco jako neopren přírodní. No tak jo, co dál nosím v kapsách? Tyhle ty rukavice, sluneční brejle, protože se vám může stát, málo kdo sebou vozí 2 plexiskla a ne všechny brejle lyžařský mají vyměnitelný plexi. Dneska už se dělají brejle i na magnety s plexisklama, že to jenom odloupnete, což je jako super. Na druhou stranu ty brejle jsou výrazně těžší a někomu to může vadit. A když srovnáte třeba lyžařský brejle normálně plastový, jednoduchý, s nevyměnitelným sklem pro děti, které jsou trošku menší, ale vlastně, když nemáte obrovskou hlavu, tak vám taky sedějí. A ty brejle s těma magnetama, jak jsou teďka moderní, ty s obrovskýma plexisklama, tak to je jako skoro dvojnásobná hmotnost. Jo? Tak jako stojí to za zvážení, celý den to máte na kedumě. Takže já, když je sluníčko, tak si dám normálně sluneční brejle, když je vichřice, tak si dám radši lyžařský brejle. Že? Důležitá věc, kterou je dobrý mít v kapse, je nějaká tyčinka, když vám dojde síla, nebo nějaká čokoládka. Já na sladký moc nejsem, takže většinou mám nahoře na pokoji, teď jsem si ji vyndal po 5 letech horálku. Vypadá asi jako taková schmoucaná kulička nebo ponožka, prostě už je dokulata. Tady jsem dostal Bounty, gumičky, jelení lůj a nemám jen jeden, mám 2. Pro jistotu, kdybych jeden ztratil nebo nemohl najít rychle. Jo? V této kapse vozím jenom ty nejdůležitější věci, teď jsem si tam dal mapku areálu a permici a samozřejmě tam mám i druhé jelení lůj. Ono totiž, když vám začne na tom mraze praskat třeba i kůže jako na prstech, tak to není úplně příjemný a vy si to potřebujete pár dní prostě promazávat a je protivný, když nemáte zrovna po ruce něco. Co tu máme dál? Jo, to jsme vyfasovali pro vás, kdyby se někdo zranil, folie. Já jsem to nikdy nezkoušel, je to vlastně hliníková folie lesklá a ona tady dokáže udržet teplo, takže když někdo leží na sněhu a přikryje toho s tím, tak je to jako lepší. Používá to horská služba a tak, takže dobrý. Ty bundy jsou většinou vybavený nějakýma kapsama a doplňkama. Já teďka testuju tuto kilpy soupravu. Tady můžu ocenit to, že tady máte z takového mikrovlákna na čištění, leštění, brejlí, hadří. Dobrá věc. V soupravě od Alpine Pro, což obě jsou české firmy, a vyvíjí to vlastně v Česku. Alpine Pro vyrábí pro olympioniky vybavení, nevím, jestli jste to zaregistrovali, ale český olympijský tým je v jejich věcech. Tak tam jsem po letech objevil takovou kapsu na zip, kde byla schovaná kukla. Jsou takový hezký detaily, které prostě vás potěší, zejména když jde do tujího a vám někde jako se ztratí půl. Co se týče tepla, tak už míříme do finále. Tohle je termoprádlo, ne funkční prádlo od české firmy Restless.
je určený spíš pro motorkáře, ale já ho na zimu rád vozím a má dvě výhody. Za prvý je fakt teplý, je to umělina, takže rychle schne. Není dobrý se v tom úplně jako spotit, protože jako každý umělý vlákno jako docela brzo začne smrdět. Takže já to používám jenom, když je fakt kosa, ale zajímavý je, že já mám 3 sady v průběhu 25 let, co dělám motorkovýho novináře a ta nejstarší mi vydržela 25 let. A ještě v ní není díra. To je neuvěřitelné. Šikovná věc je vesta z vlny. Jo? Když někdo trpí na chlad, ta vesta nezabere moc místa a když je vedro, tak si ji sundáte a dáte si ji někam do baru třeba. A když přijde kosa, tak si ji tam zase vyzvednete a oblíknete se a ten kor, to tělo máte v teple a to je důležité. A hlavně je fajn, že je ke krku zapínatelná. Jo? Kolem toho krku, když vám fouká, je to nepříjemný. Jeden takový fígl, který je dobrý hodně pro instruktory, ale i pro sportovce, který to myslí vážně, volejbalový chrániče. Za 500, myslím, Mizuno nebo Kipsta, nějakého Decathlonu. Tím docílíte 2 věcí. Máte vepředu centimetr tlustý molitan, pevný. Za prvý máte zpevněný kloub a stačí jako malý tlak. To mám od nějakého fyzioterapeuta nebo doktora přes klouby. Aby ten kloub byl pevnější, že vám jako pravděpodobnější nevyskočí. Jo? Nemusí to být utažený na krev a bylo by to i kontraproduktivní, protože by vám neproudila krev do spodní části nohy. Takže nemusíte ho mít úplně utažený a zpevníte ten kloub, což když si řeknete dneska třeba pojedu do freeridu, kde hrozí prostě mnohem víc nějaké jako nestabilita v těch kloubů, tak je dobrý se prostě na to vybavit. No a druhá věc je, že celý den ten kloub udržíte v teple. A pro instruktora je dobrý i to, že si může kleknout ke klientovi a zapnout mu přeskáče, což jsem s váma taky absolvoval první den. Někdo prostě nemohl si zapnout přeskáč a tak. A vy si kleknete do toho sněhu a nepromrzne vám hnedka ta čéška a ty navazující vazy. Jo? Takže šikovná věc. No a teď se dostáváme k helmám a to bude asi závěr. Jo, nákrčník první 2 dny, abych si byl jistý, kdyby někdo z vás zapomněl nákrčník nebo něco, tak jsem sebou vozil ještě šátek, protože instruktora dělám 10 let a vím už prostě, že kdy někdo něco zapomene. Podvůdnek jsem ho vyndal, ale hodí se to a ještě sebou mám nejenom takhle jednoduchý nákrčník, ale i s flísem. Tady opět můžu zmínit tu českou firmu Restless, z Opavy myslím, protože moc nákrčníků s flísem jsem neviděl. Je to elastický, navlíknete to a je dobrý si to dát takhle, zapnout si helmu a když fičí vichřice, tak si to natáhnete takhle přes obličej a nefouká vám prostě do pusy a do nosu a když není taková kosa, tak si to dáte normálně dolů. Jo? No a tím se dostáváme k helmám. Tady je helma Relax, taky mám doma, používá ji Pavlík, se s ním spokojený? Absolutně. Jo. U helmy je to podobný jako u bot, vyberte si velikost, která vám sedí. A teďka, každý má tu hlavu trošku jinou, ta lebka má různý tvary. Já mám třeba lebku maličko rozšířenou nad ušima, ale jinak mám i malou, takže já si potřebuju brát spíš eskový helmy a tady v těch místech si je vymačkám, anebo vydlabu něčím ostrým. A nebo mám petánkovou kouli, opřu tu helmu o koberec, vymačkám to tam o půl centimetru. Tu helmu, prosím vás, si nastavte tak, aby vás neškrtila, ale abyste tady ji měli natěsno. Protože když do vás někdo narazí a ta helma vám sjede a ještě bude někde v rotaci nějaká lyže a sekne vás přes spánek, tak to se může stát reálně. Jo. Tak to může být dost nepříjemné. Nevýhodou těch standardních helem spatřuju v tom, že já když někam přijdu a chci si sundat helmu, ale nechci, aby mi mrzla hlava. Když si sundáte tuhle helmu, tak vám vlastně fouká na hlavu. Já jsem se naučil používat tuhle helmu, která je z pravýho karbonu, doporučuji, ať si ji pak potěžkáte. A získal jsem ji trošku náhodou, když jsem dělal šéfredaktora časopisu Extreme v extrémních sportech. Vyrábí česká firma www.bluma.cz, takový vtipný, a je určená na extrémní sporty, kajaking, paragliding a tak dále. Takže s touhle helmou můžete i do vody. Poměrně multifunkční a v zimě spatřuju skvělý to, že prostě sundám helmu a furt mám kulicha na kedlubně.
takže mi nefouká na hlavu. Přátelé, to je asi všechno. Na závěr ještě můžu zmínit takový detail. Jo, samozřejmě mikiny je fajn mít až ke krku na tu zimu, jo, protože čím méně vám tam fouká, tím líp. Takže v tomhle směru můžu pochválit tuhle Kilpinu a nedávno jsem testoval mikinu, což Kilpin, myslím, je taky někde ze severní Moravy a v Brně sídlí česká firma Meatfly a ta jejich mikina mě úplně nadchla, protože má víc kapes a všechny jsou na zipy. Opět, bavíme se tady o nějaké užitečnosti a o praktičnosti. Když jste člověk, který jako hodně dělá různé věci tak a jste hodně v pohybu, tak to poslední, co potřebujete, je, abyste něco ztratili z kapsy. Že? Víš, co se nám stalo včera nebo předevčírem na sjezdovce, prostě poslední jízda a kolegyňka tam vytrousila, si rozbila kokos a vytrousila mobil a byl někde 50 metrů nad ní. No a poslední taková pikoška, nosím přes léto hlavně tuhle kapsu, česká firma Loizo, www.loizo.cz, nosím na ní karabiny a vlastně karabiny najdete skoro všude, na čem nosím. Nakonec ještě pochválím tenhle baťoch. Poprosil jsem přímo toho pana výrobce, ať mi tu kapsu doplní o tyhle věci. Tajnou kapsičku vzadu, protože tam si dám dokumenty a zepředu mi v metru nikdo neotevře, že jo? Nikdo mi to nevykrade. No a vevnitř, protože jsem novinář, mám přihrádku na propisky, abych šáhnul a vytáhl a přihrádku na vizitky. No a na závěr bych rád pochválil tenhle baťoch. Baťohů se vyrábí spousta značek je vyrábí. Bavil jsem se i s horolezcema a s různýma jako lidma od extrémních sportů a všichni se shodli na tom, že Deuter je prostě Rolls Royce mezi baťohama. Nestalo se mi, tenhle baťoch mám 12 let a ten předtím jsem měl asi 17 let a přepálil se mi popruh o vejfuk. Nestalo se mi, že by se tam rozbil zip nebo zasek. Všude máte ty zipy zacvakávací tady na ty cvočky. Takže i když jedete někde rychle a tou aerodynamikou se všechno třepe, tak se vám to neotevře. Takže můžu doporučit a ještě tady jsou různý jako kapsičky, tady to rozděláte a vyndáte nepromokavý fusák, svítilej, takže jste vidět. Takže i na hory se to hodí, já ho vyndám a je to. Hele, nenapadá mě co víc, určitě je dobrý se pořádně napít a během dne se napít a doplňovat i energii. Máte nějaké otázky? To je avalanche bag? Ne, tohle není avalanche bag, ale co jsem slyšel, tak lidi, co jako chodí do freeridu a používají je, tak s tím mají vynikající zkušenosti. Komentář. A nepromokne ti to. A doporučil byste páteřák třeba? Určitě. Páteřák bych doporučil, protože hlavně když do tebe napálí někdo jiný. Na těch lyžích většinou se sklouzneš a když jdeš rovně a trefíš strom, tak ti ten páteřák úplně nepomůže. Ale když tě napálí zezadu 150 kg Holanďan, který neumí zabrzdit, tak se to docela hodí. Stejně jako utažená helma. Co dál? Já mám otázku. Co se řekne na takový ty rukavice, které mají jako jejich baterku a jako zahřívají se? Vynikající věc. Děkuju za připomenutí. Nevím, jak je to dneska. Před pár lety lyžařský rukavice kvalitní stály 12 000 vyhřívaný. Myslím zrovna od Zanieru švýcarský. A nějaký jako no-namey kolem 6-8 tisíc korun. Já tím, že jsem z obou oborů, tak jsem sehnal za 3,5 tisíce ve slevě rukavice Makna. Úplně vypiplaný, kožený, nepromokavý, neprofoukavý, vyhřejvaný za 3,5 tisíce. Je to super věc. Vyrábějí se i vyhřejvaný vložky do bot v různých cenových kategoriích. V Lidlu myslím za 700 a fungujou obstojně, 4 hodiny vydrží hřát. Ale člověk musí být opatrný na ten kabel, když je vyndaváš, kvůli vysušení té boty třeba, nebo že jich zrovna nepotřebuješ, tak abys ten kabel neutrhla. No a potom právě myslím firma Thermic nebo Sidas dělají i vyhřívané ponožky, i vyhřívané vložky do bot. A přesně holky na to trpí víc než kluci, můžu to vřele doporučit, protože díky tomu si užiješ celý den na těch lyžích a nemrzneš, jako když je minus 18 třeba, jo? Děkuju. Děkujeme. Hele, děkuju vám za pozornost.